Zdravím všechny milovníky dobrého jídla a pití a vítám vás u dalšího speciálního videa na kanále Jdeme žrát. Dneska, jak jste jistě pochopili podle názvu videa, tak tady máme další díl ze série ochutnávek MRE, neboli vojenského jídla. A dnes se mi do rukou dostalo něco, co bych vůbec nečekal, že se mi někdy do rukou dostane. Holandské MRE. Sehnat tenhle balíček v České republice je opravdu složité. Podařilo se mi to úplnou náhodou, když jsem u jednoho německého prodejce na eBay kupoval jiný balík a náhodou jsem si s ním začal psát a v průběhu komunikace mi napsal, že má skladem i jiná MREčka, která jsme tady ještě neochutnávali. Neváhal jsem, domluvili jsme se na ceně, tohle to vyšlo v přepočtu na nějakých 700 až 800 korun, plus nějakých 30 euro jsem zaplatil za dopravu DHLkem, ale tohle to jsou prostě věci, které jen tak nekoupíte a hold, když o ně máte zájem, ať už pro sebe nebo pro video jako já, tak si trošičku připlatíte. Nicméně, jak vidíte, je to obrovský balík, to znamená, že teoreticky, pokud všechno tam uvnitř bude dobrý a chutný, tak možná za ty peníze bude ve finále i stát. Nebudeme to okecávat, pojďme se na to podívat, protože, jak vidíte, tenhle ten sáček je průhledný. Když ho otočíme, tak tady vidíme papír ve třech jazycích, tohle je holandština, co mi říkal Google, tohle je angličtina, která nám řekne asi něco víc o tom, co by tady mělo být uvnitř, a tohle třetí vypadá na francouzštinu. Pojďme to otevřít. Jak vidíte, je to obyčejný ziplock sáček, který nemá nějaký ještě další obal, takže doufám, že mezi tím se tam nikdo nedostal a něco mi tam z toho nevyndal, něco zajímavého třeba. Pojďme vyndat všechno, co je uvnitř. Jo, takhle, ono je to ještě tady zvlášť všechno v dalších sáčcích. I sirky tady máme. Nevím proč, ale jak postupně rozbaluju tohle MREčko, tak začínám mít pocit, že v Nizozemsku tyhle ty sáčky úplně milují. Tohle to vypadá asi na hlavní jídlo. Na něco instantního. Travel lunch, cestovní oběd. Nevypadá to moc vojenský teda. Když se na to podíváte, tak je to spíš takový jako turistický nějaký sáček. Tohle první jsou mysli s jablky a nějakýma bobulkama, nějaký lesní plody tam budou nejspíš. A to druhý je instantní ovesná kaše. Takže ani jedno z toho není hlavní jídlo, jestli to chápu správně, aspoň doufám. Tady jsou nějaký nápoje, nějaký sušenky, ale nevidím tam vůbec něco s masem. Tady pokud někoho zajímá ten papír se složením, tak si to stopněte rychle. Rozbalíme druhý sáček se spoustou papírových sáčků. Tohle je sůl, tohle je pálivá red chili omáčka. Dobře. A jistýčko v prášku. Druhý, tady máme kakaový prášek, taky do nápoje. Druhý, co je tohle sakra? Tézakie. Řekl bych, že je to čaj, ale je to nějaký tvrdý. Jo, Google Translator mi skutečně říká, že je to čajový sáček, ale koukněte, jak je tlustej. No, uvidíme. Tohle vypadá na hovězí vývar v sáčku. To má ten sup, to chápu. Rajčetová polévka. Cukr, cukr. Cukr, cukr, smetana do kávy. Takže 6 sáčků s cukrem, 3 sáčky se smetanou do kávy, pepř, 3 sáčky s instantní kávou. Co se týče nápojů, tak je tohle z toho úplně šílený set, který sedne úplně každému a který normálnímu člověku vydrží, nevím, na týden. Když si prostě něco budete dávat dvakrát denně, šílený, dobře. A pojďme na tenhle sáček, protože to vypadá, že ten je tady hlavní a furt doufám v nějaký hlavní jídlo, protože zatím jsem žádný neviděl. Tohle vypadá na švestkový džem. Tohle je zvláštní 25 gramová věc, kterou Google nechce přeložit, ale předpokládám, že je to nějaká ardénská paštika a většinou se skládá z vepřového masa a vepřových jater. Dobře, to máme dobrou snídaní. Tu nějaková paštika. Nějaké buď hnědé, anebo browné sušenky, uvidíme. Středomořská zeleninová paštika, ještě že existuje tahle skvělá aplikace, která dokáže přeložit snad úplně všechno. Tohle jsou ovocné sušenky, další ovocné sušenky. A tohle je suiker pindas, což je v překladu cukrové arašídy. To mi neříkejte ale, že tohle je všechno.
Nezapomněl jí tady náhodou na hlavní jídlo. Dokonce i žvejkačka tady je pro boha. Nebo vlastně žvejkačka je tohle s Timorou. Celý balík. Krásnej. A tohle bude nějaký mini zubní kartáček. Dextrozový tablety s vitamínem C. Dvě párátka. I celý balík papírových kapesničků tady máme. Ale žádný hlavní jídlo. Jako nic, co bych mohl nazvat hlavním jídlem. Dobře, pojďme to začít ochutnávat, ale zatím to vypadá jako prostě nějaký snídaňovo-snackovej set. Ale nebudem to samozřejmě odsuzovat předtím, než to ochutnáme. Začneme asi s paštíkama a s tím džemem, co tady je. K tomu si vezmeme ty brujné biskyt. Tohle vypadá skutečně na tmavý krekry, sušenky, něco jako galety. A jsou i docela dobře zachovalý až na to jednu sušenku prasklou, tak je to všechno v pohodě. Začneme asi s tuňákovou pomazánkou. 25 gramů, 60% tuňáku tady je. Jestli to někomu pomůže, tak tady máte rychlý složení. Ne. Nejhorší, co se vám může stát, že vám vyteče tuňáková konzerva. Teď to tady bude pěkně smrdět všechno. Ještě, že přibalili ty kapesníčky. Tak nemám u sebe bohužel žádný nůž, ale to vůbec nevadí, protože aspoň si líp představíme, že jsme někde v přírodě a potřebujeme přežít jenom s tím, co máme. Tak, je to úplně jako jemňoučký. Skutečně je to paštika. A přátelé, doufám, že teď jíte něco dobrýho. Pokud jo, tak vám přijde dobrou chuť a já to jde ochutnat. Ty jo, nečekal jsem, že to bude až tak dobrý. Ta sušenka, musím říct, že je přece jenom trošičku sladká. Sice minimálně, ale není to až tolik bezchuťová věc jako galety. A tohle je super příjemná krémová tuňáková chuť. A docela škoda, že jenom 25 gramová maličká porce. Jako nenajíte se z toho určitě, ale na ochutnání nebo takhle na chuť docela fajn. Když sníte všechno tohle, tak vám to možná nahradí snídaní. A my se mezi tím koukneme na vepřovou ardenskou pomazánku, nebo ardenskou paštiku. Tady pokud někoho zajímá složení, 42% vepřový maso, 31% vepřový játra a tak dále. Vypadá to hodně podobně. Nevoní to zase tak špatně. A ochutnáme. Tohle je skutečně taková játrová pomazánka, když jsem spíš čekal nějakou tu vepřovou chuť, nebo chuť toho masa než jater. A po té výborné tuňákové paštice je tohle takový hodně velký zklamání. Tohle to nechám pro Káču nebo pro jiného nizozemského vojáka. A my se vrhnem na středomořskou zeleninovou paštiku. Smažené houby 17%, cibule 16%, paprika 15%. Zelené fazolky 5% a tak dále. No, vypadá to všelijak, ale nemůžu říct, že by to vonělo špatně. Voní to jako takový hodně kořeněný zeleninový lečo. Pojďme si trošičku nabrat. A ochutnat. Tohle je opravdu výborná věc. Možná dokonce lepší než ten tuňák. Je to jemně pikantní zeleninová směs. Je tam hodně cítit chuť grilovaný papriky. Bože, tohle je skvělý. Tady toho bych prosil ještě půlkilovou plechovku. Co ten švestkovej mini jam tady? Voní hodně ovocně. Zkusíme nabrat. Takový trošku kyselejší. A přitom i dost sladkej. Není to špatný. Tohle to se určitě dá. Tak jako snídaně by to byla asi fajn. Ještě tady máme, nevím k čemu, dva balíčky těch ovocných sušenek. Jestli je třeba nejedí zvlášť nebo nějakým nápojem. Ty ale voní to úplně úžasně. Taková příjemná ovocná perníková vůně. Takhle se podívejte. Ochutnáme. To chutná skoro jak sušenky Lotus. Dobře. Nemám keci na to, že tady jsou dva balíčky, protože tyhle sušenky jsou naprosto výborný. Tohle si dám s čajíkem. Pojďme ale na rádoby hlavní jídlo, když se mi to nechce přiznávat jako hlavní jídlo, protože ovesnou kaši jako hlavní chod si nejsem jistý, jestli dokážu brát. Hodně pohodlný obal. Tady, jak vidíte, jsou skutečně ovesné vločky. A tady to dokonce jí píšou ovesné vločky 57%, syrovatkový prášek, palmový tuk, laktóza, mléčný protein, maltodextrín a to je asi všechno. Takhle se na to mrkněte.
Podle návodu bychom to měli zalít 125 až 150 ml horké vody, promíchat, uzavřít. Počkej, jak uzavřít? To nejde, teď se to otevřelo jednorázově. Dobře, a 3 až 5 minut počkat. Jdem to připravit. Zkusím tam přidat vodu by voko. Tohle by mohlo být 150 ml. Akorát nevím, jak to zavřít. Počkej, tady je návod. Je jako srolovat. No to nevím teda. Není to moc. I když. Dobře. A na 5 minut zase odložíme. No a pojďme se podívat na naši ovesnou kaši. Jak to dopadlo. Jak jsem říkal, hodně pohodlný sáček na jezení, takhle v terénu. A skutečně to vypadá jako dobře připravená. A musím říct, že i dobře vonící ovesná kaše. Pojďme ji ochutnat. Úplně jemně sladká, ne moc, tak akorát řekl bych. A jo, takovou porcičku ovocný kaše ke snídani, proč ne? Prostě docela fajn, mírně sladká kaše, nic víc, nic míň. Druhé hlavní jídlo je dost podobné, za mě taky taková snídaně. Mysli s jablky a bobulkami. Teď se na to podívejte. Nevím, jestli to tam vidíte, ale je tam skutečně spousta sušených jablek. Zalijeme to vodou a uvidíme, co se s tím stane. Zavřeme a zase pořádně promícháme. A jak vypadá naše mysli hlavní jídlo, nebo rádoby velká snídaně. No teda, tohle nevypadá vůbec špatně a voní to překvapivě až dobře. Pojďme si nabrat zase lžičku a ochutnáme. Příjemně křupou jablíčka. Zase to není nějak přehnaně sladký a hlavní chuť tam dávají asi skutečně ty jabka. Jako na nějaký rychlý najezení, na nějaký rychlý přísun energie a rychlý zaplnění žaludku. Je tohle určitě skvělá věc, ale pořád to nemůžu brát jako hlavní jídlo prostě. Hlavně po všech těch MRčkách, který jsme už ochutnali, tak já pořád sedím a čekám, že tady objevím nějaký sáček, na který jsem možná zapomněl. S nějakým dušeným masem nebo s nějakýma těstovinama, s rýží a tak. Ale evidentně ne, tohle je hlavní program a s tím se budeme muset asi spokojit. Jako další ochutnáme hovězí vývar. Nevypadá nějak extra dobře. Jinak tohle by se mohlo klidně dát i do hrnku, ale mě docela zaujalo, co je tohle, jestli pak to není kousek hovězího masa, nejspíš ne a nejspíš se to asi rozpustí. Přidáme 250 ml horké vody a promícháme. Počkej, tak tohle skutečně asi má naznačovat kousek masa, protože to se nerozpouští. Takhle se na to podívejte zblízka, je to zvláštní. Moc se mi nechce, protože to nevoní nějak extra dobře, ale pojďme to ochutnat. Čekal jsem popravdě, že to bude mnohem horší. Tohle se jako relativně i dá. No to skutečně chutná jako hovězí vývar, sice takový trošku zvláštní, trošku umělej, ale není to nic nepříjemného. A skutečně na zahřátí a na pocítění nějaký trošičku slanější chutě, potom všem sladkým, co jsme dneska ochutnávali, tak nečekaně dobrá věc. A hned na to ochutnáme rajskou polévku. Měla by se smíchat se 175 ml vody. Tak. Jo. Je to taky takový jako divný prášek a jsou v tom nějaký nudličky. Nicméně přidáme vodu a třeba to taky nebude tak špatný. Tak voní to trošku jako psí žrádlo, abych se přiznal. A s tím množstvím vody, který jsme přidali, tak je ta polévka dost hustá. Ale postupně jak to rozmíchávám, tak to začíná i vonět jako rajská polévka. Chviličku to ještě necháme rozpustit. Takhle se na to podívejte pěkně zblízka a pojďme to ochutnat. Tak tohle je opravdu zvláštní. Zvláštní a nečekané, ale to skutečně chutná jako rajská polévka. Když zavřete oči, tak to skutečně chutná jako taková trošku víc rozředěná samozřejmě, ale rajská polévka. A zase není to nic nepříjemného, čehož jsem se popravdě trošičku obával, protože ruku na srdce většinou ty práškové polívky, ty bývají dost hrozný. Nizozemci to ale nějak dokázali
udělat tak, že je ta chuť víc než přijatelná. Máme tady ještě jeden sáček, Suiker Pindas, arašídy v cukru, který se skládají z 55% z arašídu a ze 45% z cukru. Tak. Takhle to vypadá. Přesně to, co jsem já a nejspíš i vy čekali. Prostě sladký arašídy. Když to jím, tak mě napadá, že naprostou většinu tady toho balíčku tvoří sladký věci. Což si historicky nepamatuju, že by se v nějakým MRéčku dělo. Po těch ovesných kaších a myslích a sušenkách a džemech a podobně, tak si říkám, jestli by mi teď víc nechutnaly ty slaný obyčejný arašídy. Ale je to fajn. Pojďme se trošičku schladit a dát si broskvový iced tea. Tak, je to trošičku rozmočený, jestli to chápu správně. Jo, jestli se na to podíváte, tak většinu toho nápoje nebo toho prášku tvoří cukr. Nějaký ochucený. Pojďme to zalít vodou a uvidíme, třeba se stane zázrak. Jako moc se to nechce rozpouštět, ale aspoň to začalo vypadat jako skutečný iced tea, i s pěnou dokonce. A pojďme to ochutnat. No, je to zase sladký jako kráva, samozřejmě, jako většina věcí tady. Ale kdyby se to rozředilo ještě dvakrát, než doporučují, tak by se to dalo relativně i pít. A skutečně to chutná jako normální iced tea broskvový. A není to vůbec špatný. Jako předposlední nápoj dneska ochutnáme kakao. Je to opravdu obrovský sáček, který se údajně má smíchat jenom z 200 ml vody. Tak uvidíme, no. Pořádně zamícháme. Tak tohle musím říct, že voní jako luxusní kakaovej nápoj. Doufám, že bude i chutnat stejně dobře jako voní. Vyzkoušíme. Tak tohle je parádička. Hrozně hustá, skoro krémová konzistence tady toho kakaa. Chutná opravdu výborně. Přiměřeně sladký, když ty sladké věci mě dneska už opravdu štvou, ale tohle je opravdu fajn. Výborný kakao, který se vsadím, že každému nizozemskému vojákovi dokáže spravit náladu. A jako úplně poslední bych dneska ochutnal tenhle čaj, který mě překvapil svou velikostí. Aha, tak tohle je to tajemství, proč je tak velký. Tady jsou, přátelé, tři čaje, jeden s lesním ovocem, Earl Grey a English Blend. Každý je mimochodem od jiný značky, což je taky zajímavý, ale tyhle čaje určitě každý zná, myslím si, že já ani nemusíme ochutnávat. Popravdě jsem trošku zklamaný, protože já jsem čekal, že to bude nějaký buď obrovský pytlík nějakého zvláštního čaje, anebo nějaký sypaný třeba, a ty byly jenom tři obyčejný pytlíky. Ach jo, nizozemský MRE, co mi to děláte? Ještě tohle bych se podíval, co je uvnitř, protože to vůbec netuším. Co je tohleto? Mini zubní kartáček, počkej. Tak tohleto možná bude úplně ta nejlepší věc na tom. Protože tohle, jestli se podíváte, tak je prostě taková jako gumová, umělohmotná věc, která voní mátově. A vy si to nejspíš dáte do pusy a žvejkáte to a ono vám to čistí zuby. To jsou mi ale nizozemský technologie. Tak přátelé, tohle to bylo dnešní nizozemský MRE. Musím říct, že jsem dost zklamaný, protože čekal jsem, že v tak velkým pytlíku bude spousta chutného dobrého jídla a ve finále jsme tady měli skutečně pytel sladkostí a sneku. Žádný pořádný hlavní jídlo, nic takového nepřišlo a upřímně, jestli tohle je normální balík, který není nějak ošizený a tohle to normálně dostávají nizozemští vojáci, tak je mi jich trošičku líto, protože třeba Francouzi nebo Italové jsou na tom mnohem, ale mnohem líp. Tady v rohu vám vyskočí jako vždycky naše tradiční hlasování, dejte mi tam vědět, co vy si myslíte o dnešním MRéčku, třeba se váš názor úplně totálně liší od toho mýho, každý na to může mít vlastní pohled. Pro dnešek je to ode mě všechno, doufám, že se vám dnešní video líbilo, pokud jo, tak budu rád, když ho podpoříte jako vždycky lajkem, když se o něj podělíte s kamarády na Facebooku a na dalších sociálních sítích, aby se na to mohli taky podívat. Díky moc, že jste se dneska dívali a budu se na vás těšit u dalšího videa zase. Ahoj.